Druhá půle. Jimmy, máš? Ještě jedno. Ale teda, Tome. Kučí, hej, tam musíme jít na Tome vepředu, ale. Dobře, ještě jedně. Ještě. Dobře, Tome. Nahoru. Hana. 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 Pojď, pojď. Pojď, ale promalo, Tomi. Tomi. Tomi, nejo. Nejo. Dobře, Pavlíku. Tu mi musíte promlouvat, já to nemůžu. Dobře, dobře. Tady je volnej. Tady mám dva. Tady, tady. Tady mám až valu. Tady mi chybí. Arťa. Pojď sám. Zára koudí už. Pojď. Doprava. Já škoda. Dobře, tam líka. Kdo to dává? Na tu druhou, na tu druhou. Já se tam líku máš?
Golman! A dáme gola, hoši. Bez,
kurva. Máš čas, Peťo, máš čas. To je ono. Pojď, Pavle, pojď. Postínat, vole!
Je být po zemi kolem? A jak, vole? O nohou! Stop! Ještě, Marko. Ježiši! Dobře, Jiňo! Jiňa, hlavičkář! Dobře! Pěkný balon, pěkný, musím tě pochvát. On to aj zpracoval. Já jsem toho už půl celý. On to stejně nahrál modrýmu, vole. Hezky! Já jsem hodný! Tak od nás! Hada! Do akce, protože jedna v placi už to stejně.